Hele, tohle se nedá říct, ale v rámci spolupráce s tímhletím klientem, když ti to jako popíšu, aby ty sám si vyhodnotil, jestli to CRM ti dává nebo nedává smysl. Nebál se, že tím přijdeš o tu zakázku? Ne, jednoznačně ne. No, ono jich je ve finále ještě víc, jo. Ještě je tam Make, který bude vlastně předávat ty informace mezi těma technologiemi. Když už ty finance víš, tak on je potřebuje vědět Karel, tak běž a ulož je tady do toho, protože my už na tím máme postavený nějaký jako reporting. A to už je další technologie, jenom proto, abyste si mezi sebou povídali. Co kdyby jsme použili Google Workspace a jejich vlastně Google Chat, nadskakoval na tom meetingu ze židle a říkal jako, že si drbe hlavu, že mě neobjednal prostě pár měsíců dřív, že by si usnadnil jako spoustu času hledáním, takže takový chaoticky nehodili řízení žádný systém a to je prostě dožene dřív nebo později. Chtěli více využívat AI a automatizaci, ale za mě to nedává logický smysl. Většina podobných jako biznisů potřebuje takových 5 až 7 toolů nebo nástrojů, aby si efektivně řídil ten biznis. Hele Adame, jak často se stává, že třeba vyměňuješ CRM-ko? Tyjo, zrovna teďka tam mám klienta, finanční poradce, respektive má firmu, je tam asi 9 lidí v té firmě z jižních Čech a zrovna oni zavolali s tím, že mají Rainet a že jim nevyhovuje a že potřebují vybrat nějaký jiný CRM. Takže není to jedinělý. Často se ke mně dostávají klienti, kteří vlastně říkají, že ten nástroj musí vyměnit, protože není vhodný. Takže ten Rainet byl jako špatný? Hele, tohle se nedá říct, ale v rámci spolupráce s tímhletím klientem, když ti to jako popíšu, aby ty sám si vyhodnotil, jestli to CRM ti dává nebo nedává smysl, tak my jsme vlastně začali s tím, že já jsem potřeboval pochopit vůbec, jak ty jejich procesy jakoby fungují. A protože už jsem po té úvodní analýze vlastně viděl, že oni se mě ptají spíš na to, jak mají lépe prodávat své služby, nabízet a tak dál, tak jsem ještě doporučil, že než my se pustíme do té stabilizace podle těch nástrojů, takže bude lepší, aby si k tomu přizvali člověka, který se zabývá akvizicí klientů a jak lépe prodávat služby, takže probíhala přede mnou takováhle spolupráce s jedním kolegou, kterým pomáhal narovnávat ty obchodní procesy a vlastně ty procesy zmapoval. A já jsem k tomu potom přišel, kde oni si vlastně vizualizovali ideální tok klienta. Teď si představ, že oni dělají prostě investiční produkty, hypotéky, dipka, životka, cokoliv, co vlastně ve financích se dá zprostředkovat, tak oni vlastně dělají. A mým úkolem bylo říct, jestli Rainet je ten vhodný nástroj, který jim to udrží, anebo k tomu potřebují nějaký jako lepší CRM. Takže jsi přizval jako někoho jiného? Nebál se, že tím přijdeš o tu zakázku? Ne, jednoznačně ne. Vždycky se mi potvrzuje to, že když tam doporučím specializovaného člověka, který se věnuje nějakému tématu, tak jen to ku prospěchu věci. My spolupracujeme, on vede svůj kus práce, já to doplním prostě tím mým pohledem, ale míříme vlastně k tomu, aby jsme měli zmapovaný ten výchozí, ale hlavně v jejich případě budoucí stav, aby jsme si řekli, jak ten obchod a ta akvizice toho klienta má vlastně jako vypadat. Dobře, takže ty procesy si zmapoval. A co teďka dál? Byla to vlastně spolupráce s tím kolegou, tam jsme si navrhli v podstatě ten budoucí procesy těch jednotlivých obchodních jakoby funnelů. No a druhým tématem bylo vlastně, jestli to ten Rainet zvládne. A já jsem se podíval do toho jejich Rainetu a vlastně na první dobrou jsem poznal, kde je ten problém. A ten byl zakotven v tom, že oni vlastně chtěli z Rainetu udělat takovou all-in platformu, která jim vyřeší úplně všechno. Rainet je jako skvělý CRM, který umí dobře řídit akvizici klientů, evidovat lídy, kontakty, obchodní příležitosti, vědět, kolik tam mám peněz, v jaký fázi a tak dál. Ale rozhodně si nemyslím, že je to dobrý nástroj na tu denní operativní agendu, kde máš řídit práci lidí, obchodníků, aby získali někde nějaký podklady u banky, celou řadu jako rutinních administrativních kroků, ale oni se snažili ten Rainet do tohohle z toho vlastně dostat a naráželi tam na velké množství klikání, dohledávání informací a tak dále. Takže já jsem jim vlastně říkal, že si myslím, že není problém v Rainetu, ale v tom, že se ho snaží dostat do nějakých procesů, na co není vhodný. A během té analýzy majitel i zmínil, že už si tam několik měsíců hrajou s freelem, ale že vlastně neví, co s ním, jo, jak by ho měl do těch procesů zapojit. No, takže jsme si řekli, jaký jsou ty možnosti, zase jsme se bavili o čase, o penězích, který tomu jsou schopni jakoby věnovat. Ukazoval jsem mu i možnosti, jak by se to dalo všechno postavit na nějaký jako komplexnější platformě, kdyby jsme to měli na jednom místě, ale došli jsme k tomu, že ty benefity toho CRM a už nějaký dílčí automatizace, který si tam nechali udělat od jednoho implementačního partnera, vlastně dávají smysl, takže zachováváme ten nástroj, ale potřebujeme určitý ty procesy z toho Rainetu vyjmout a přenést je do toho projektovo-úkolového nástroje. Takže si představ, že třeba typický příklad hypotéka se skládá z 50 úkolů, který mají jednotlivý vlastně kroky, kdy oni musí prostě vyspovídat toho zákazníka, získat informace, na jakou hypotéku by dosáhnul, pak kontaktovat banky, vysbírat tyhle informace. A prostě je tam velký jako administrativní aparát spojený tady s tím předáváním těch informací. Takže já jsem navrhnul to, že zkusíme část těch procesů, které tam jsou vlastně v Rainetu uříznout a přenést je v určitý fázi do Freela, kde se ten projekt bude dál řídit. Jo? Ale důležitý je zmínit, že majitel měl jednu představu a to je, že potřebuje nějaký
finanční dashboard, aby viděl, v jaké fázi toho biznisu přijdou jaké peníze k jakým termínům. A to vím, že zase Freelo neunese, to by nezvládlo. Takže jsme navrhli nějaký optimální schéma, nebo navrhnul jsem optimální schéma, že poté, co se dokončí určitá fáze ta akvizice toho klienta, tak se automaticky zakládá projekt ze šablony ve Freelo. My jsme vlastně následujících týdnech jsme ladili šablonu těch jednotlivých projektů. Je to vlastně jeden velký projekt, kde budou mít klienta Adama a teď v tom uvidí v podstatě, co všechno pro Adama dělají. Že dělají to DIPko, životko, hypotéky a tak dále. Odladili jsme ty dílčí kroky, řekli jsme si, kdo je za ně odpovědný, jaký jsou termíny za splnění a tak dále. No a dneska jsme ve fázi toho, že učíme vlastně obchodníky používat správně Rainet a přestavujeme celý ten proces, protože důležitý je si uvědomit, že v určitý fázi akvizice toho klienta, než mu tu hypotéku dodáme, tak jsou tam nějaké pravděpodobnosti, se kterými pracujeme a nějaký objemy finančních prostředků, respektive fíček od těch společností, ke kterým oni vlastně tu hypotéku nakonec, od kterých tu hypotéku nakonec získají. A ty informace my potřebujeme zase někde evidovat, aby se to promítalo v těch obchodních nástěnkách. Takže v tuhletu chvíli probíhala vlastně implementace nebo lepší nasazování a školení lidí do Rainetu. Naučili se vlastně všechno nedávat jako obchodní příležitosti, ale bavili jsme se o tom, kdy je to lead, kdy je to obchodní příležitost, jak to zaevidovat, jak to předávat a tak dále. A vedle toho vzniká prostě Freelo na každý ten projekt toho klienta a mají to mezi sebou propojené. Díky tomu, že Rainet a Freelo má integraci mezi sebou, tak ty jsi schopný si jednoduše vlastně ty záznamy propojovat mezi sebou. Dalším zase stavebním kamenem je, že oni měli Google klasický, takže za mě doporučení bylo Google Workspace, takže probíhá tam adaptace vlastně na tuhle technologii a implementace a budeme tam potom dělat automatizační scénáře, kdy když založíš klienta, tak se založí složka na Google disku, naplánuje se schůzka a podobné věci. No, takže jdeme step by step, ale vem si ten začátek, jo? Ten klient zmínil, Adame, chci vyměnit Rainet, protože je nevhodný, ale zase, když to zasadíme do kontextu ty jeho stávající potřeby, ty budoucí potřeby financí, tak si myslím, že v tuhleté fázi, kdy se ten klient nachází, je to pořád to nejlepší, co na tom trhu může dostat a snažit se z těch technologií jako vymáčknout vlastně maximum. Takže místo jednoho nástroje jenom Rainet, je tam přidaný i Freelo a Google Workspace. Takže to mě nějak nezní jako zjednodušení, ale pomohlo jim to teda? No, ono jich je ve finále ještě víc, jo. Ještě je tam Make, který bude vlastně předávat ty informace mezi těma technologiemi. Je tam Smart Emailing, protože chceme těm našim klientům posílat newslettery. Je tam web, ze kterého vlastně chodí poptávky od klientů, ale předcházející proces, kdy byla vlastně jako jedna technologie, to nefungovalo, jo? Proto mě ten majitel kontaktoval. Ale dneska vlastně máme jednoúčelový nástroje, přesně víme, co je jich jako předmětem toho, co tam budou řešit za informace, jak tam budou protýkat ty data a snažíme se vymáčknout jako na maximum. A jde o to, že vlastně majitel i zmiňoval, já vlastně nemám přehled o tom, v jaké fázi se ten obchod nachází, jo? Protože to ne všechno dělá on, deleguje to na zbytek toho týmu, takže tam bylo důležité, aby on měl jednoduchou nástěnku a nemusel, protože on trávil porady tím, že procházel každého klienta zvlášť a já jsem mu ukazoval, jak to bude fungovat v momentě, kdy bude vlastně tu práci řídit přes ty úkoly, že se k němu budou dostávat do těch dashboardů ty nevyřízené věci, bude mít přehled o tom, jestli někdo v týmu nestíhá, že je po nějakých termínech a on bude vlastně jenom řešit ty v uvozovkách fuck-upy, které tam nastávají, ale nebude se doptávat na to, co má být jako samozřejmostí té práce toho člověka, ale řeší jenom ty nahodilé věci a když oni něco potřebují, tak ho zmíní v tom úkolu, on ví, jak odbavovat ty notifikace. Takže za mě, OK, je tam víc těch technologií, ale celkově dojde z přehlednění toho systému a hlavně ten systém postavíme na nějaký budoucí škálovatelnosti, protože on mi ukazoval jeho finanční plány, kam by se reálně rád dostal. No a to musíš postavit na nějakých jako kvalitních základech, prostě to ohýbání toho nástroje tě stejně dřív nebo později jako dožene. Zmínil jsi ty finance, tak u nich, jak jste to jakoby vyřešili? Jak nad tím má větší kontrolu? Je to tak, že v určitý fázi toho obchodu ten klient přichází vlastně do projektu ve Freelu, ale jeden v každém té agendě toho produktu, který my dodáváme, je jeden z úkolů, že jako pokud víš teďka už tu hodnotu, tak běž a vykašlí zpátky do Rainetu k té dané obchodní příležitosti. Jo, to znamená, jasně, šlo by to automatizovat, ale my potřebujeme zatím jako standardizovat ten proces, takže ten člověk, který když tu informaci získá, tak má jeden z dílčích úkolů, běž a prostě vykaž to k té obchodní příležitosti. On to vlastně udělá, odškrtne, je to prostě práce na pár vteřin, ale tomu majiteli to najednou naskočí do toho dashboardu. Takže on najednou vidí peníze na cestě s nějakou pravděpodobností, že to dopadne, v jaký fázi se to asi nachází. Jo, takže to nemusí být hned o tom, že nad tím stavím nějaký složitý finanční reportingový nástroj, ale že se snažím vyzobnout si ty části toho příběhu a jenom jsem otočil ten příběh k tomu, abych tomu zaměstnanci řekl, když už ty finance víš, tak on je potřebuje vědět, Karel, tak běž a ulož je tady do toho, protože my už na tím máme postavený nějaký jako reporting. Dobře, takže měli jste analýzu, implementovali jste nástroje a kde jste vlastně teď? Jak to pokračuje
Teďka je ten projekt ještě za mě jako na začátku, respektive jsme jako 3 měsíce po spuštění, probíhá nějaká jako implementace a hlavně vzhledem k tomu, že jdeme přes jednoučilový nástroje, tak ta implementace je v podobě spíš jako školení těch uživatelů, řešení těch jejich otázek, který mají, dělat nad tím nějaký dohled, jestli nám neutíkají z cesty, protože s tím se setkávám taky často, že když majitel nebo ten vlastník té transformace na to nedohlídne, tak se může stát to, že ty lidi se vrátí k těm starým stereotypům. Jo, u nich zase klasickým pravidlem bylo, že majitel byl reaktivní člověk, ráno WhatsAppy, maily, telefony, prostě řešil se ten finanční biznis, ale my se musíme snažit dostat do toho stavu. Prostě pokud je to věc a má nějaký úkol, má nějakou odpovědnost, nějaký termín, od toho je tady ten nástroj. Jo, a snažíme se vybalancovat to, kdy je to nutné tam zaevidovat skutečně a kdy je to operativního charakteru. Jo. Protože na rovinu si musíme i říct, že nástroje typu Freelo a podobných projektových jako toolů nejsou vhodný zase na týmovou spolupráci v kontextu takových těch neformálních chatů. Jo? Ale protože oni přecházejí on mi zmiňoval, že by chtěl Slack, že se mu líbí, že ho někde viděl. A já jsem říkal, a to už je další technologie, jenom proto, abyste si mezi sebou povídali. Co kdyby jsme použili Google Workspace a jejich vlastně Google Chat, který je určený na tu týmovou spolupráci. Prostě zase data budete mít zabezpečený, už za tu technologii platíte, takže se ji snažíme vlastně využít na maximum. Takže teď ta spolupráce je zatím jako v rané fázi, ale já myslím, že dopadne jako dobře, protože ten majitel je z toho nadšený, už když vidí ty první výstupy, a myslím si, že je to hlavně o adaptaci těch jednotlivých technologií. Takže nejdřív procesy, pak nástroje a ještě předtím dokumentace? Tu dokumentaci my vlastně děláme formou to, že jsme si rozkreslili ten proces a teď se ty procesy snažíme dostat do toho nástroje. Takže v ruku v ruce, až tohle bude jakoby stabilizovaný, tak majitel nebo asistentka k tomu udělá videomanuály, aby zase akvizice nových obchodníků byla jednodušší, kde se to popíše. Teď je to ještě jako živý, testuje se to vlastně na prvních větších jako projektech, aby se to odladilo a bude se to postupně škálovat. A jak na to vlastně reagoval ten majitel? Já to nezapomenu, to bylo po nějakým druhém, třetím meetingu, když jsem ukazoval ty příklady, jak by to mohlo fungovat, tak jako nadskakoval na tom meetingu ze židle a říkal, jako, že si drbe hlavu, že mě neobjednal prostě pár měsíců dřív, že by si usnadnil jako spoustu času hledáním. Takže ta zpětná vazba se už trošku, ta zpětná vazba je skvělá a přesunula se ta spolupráce trošku do osobnější roviny, takže si píšeme i na WhatsAppu, předáváme si nějaký rychlý tipy a triky, protože říkal, že by byl rád zvýšil svoji osobní produktivitu. Už se bavíme i o nástrojích typu AI, protože má hodně schůzek, chce z toho dělat přepisy, chce tu práci nějakým způsobem jakoby automatizovat dál. Takže se bavíme o jeho osobní produktivitě a pak se bavíme vlastně o postavení vlastně firemních systémů na nějakých pevných základech. Co by si z toho měl odníst finanční poradce nebo kdokoliv, kdo řeší podobnou věc? Já už finančních poradců jsem za ty roky těch biznisů viděl celou řadu a ve finále jsou jako všichni dost jako podobní. Jo. Pokud by si z toho něco měli jako odnést, tak neočekávat, že si pořídíme jeden nástroj a ten zvládne vlastně jakoby všechno. Jo? Zároveň pokud dneska ten biznis, velice často se setkávám s finančníma poradcema, když mi ukazují, jak to řídí, tak v velké části vidím Excelové tabulky, e-maily, WhatsAppy, zprávy, prostě jako takový chaotický nahodilý řízení, žádný systém, a to je prostě dožene dřív nebo později. Takže pokud by chtěli víc využívat AI a automatizaci, tak prostě čím dřív naskočí prostě do nějaký platformy, kde budou mít databázy klientů, produkty, peníze, termíny, tak budou připraveny nějakou automatizaci, jo, často se podepisují smlouvy, dokumenty a tak dále. To jsou věci, kde ten administrativní aparát může bobnat. Často se s tím setkávám hodně u finančních poradců, realitních společností a tak dále, že v ruku v ruce s tím obchodníkem se najímají administrativní pozice, proto aby ten obchodník se mohl věnovat tomu obchodu a asistentka vyřeší nějaký prostě tady ty back-officeové agendy, ale za mě to nedává logický smysl, jo, protože je tam spousta věcí, které se dají vyřešit pomocí toho systému. Takže kdybys to měl shrnout v několika bodech, co bych si z toho měl odníst? Že chyba nemusí vždycky být v tom nástroji, může být v tom, že jsme ho špatně zvolili a chceme z něj dostat víc, než na co je jakoby dělaný. Takže to je jedna věc. Druhá věc, nesnažte se v jednom nástroji jako řešit všechno. Jo, to znamená od toho obchodu až po to delivery. Málo který z těch obchodních nástrojů tohleto zvládají nějakým efektivním způsobem řešit a spíš se připravte na to, že z mojí zkušenosti většina podobných jako biznisů potřebuje takových 5 až 7 toolů nebo nástrojů, aby si efektivně řídil ten biznis. Jo, je to marketing, je to obchod, řízení projektů, potřebuješ to srdce té firmy, potřebuješ nějaký automatizace, potřebuješ nějaký účetnictví nebo finance. Jo. To znamená, že nějakých 5 až 7 nástrojů, který potřebuješ, tak to ber, že je to součástí toho biznisu, ale snaž se, aby ten nástroj měl vždycky jasně definovaný to místo v rámci těch procesů, na co je, aby jsme ho fakt využívali na maximum. Než půjdete dál, než nebudete nabírat jako noví lidi, tak si ty procesy zdokumentujte. Jo. Nahrát obrazovku
obrazovku, screen share, Loom a popsat to. Jo? Ale v momentě, kdy se nám to odehrává živelně v mailech, WhatsAppech, tak jako co budeš dokumentovat, jo? Že hele, klient nám to poslal, tak my potom co, jo? Takže když mám ten nástroj, tak to popište. Klient vám to poslal, uložíme to tady na Google Disk do jeho složky, tady odsaď to vememe, uděláme něco. To znamená tímhletím způsobem lidským. Výhoda je, že když se ti ten proces změní, tak jenom přetočíš jedno video, který má 2-3 minuty. Takže je to živý a v momentě, kdy máš nějaký šablony na různé projekty a tak dále, tak tím si jako zjednodušíš jednoznačný život a stavíš si ty pevné základy pro budoucí automatizace.